Lidi, moje jméno je Edita Bízová, jsem profesionální portrétní fotografka a dneska fotíme beauty s kytkama a já jsem proto chtěla udělat světelný setup, který je hodně jemný, měkký, něžný. Můžete vidět, že teďka já jsem na něco nasvícená, docela jako bych řekla, že dobrý. A já vám ukážu, jak jsem tyhle světla udělala, jak jsem tohle světla docílila. A potom, jak vypadají výsledné fotky. Takže světla, které jsem použila, jsou vlastně dvě. Jedno z nich, obě jsou fomej, obě jsou stejný intenzity, jsou to dvoustovky. První z nich je tamhle ten deštník průsvitný, který je namířený do výfletu a tam se odráží a funguje jako výplň. A druhý světlo je tenhle ten velký deštník, je to 180 cm bílej deštník, do kterého se to taky odráží. Ten má na sobě difúzi a jde přímo na modelku a je to hlavní světlo. Takže to světlo výsledný, jakoby z tohohle by bylo už samo o sobě jemný, ale byly by tam nějaký stíny, který tím pádem vyplňujeme tímhletím světlem druhým, který to ještě zjemní a úplně dotvoří do dokonalosti. Dneska líčí Andrejka a rozhodla se použít hodně živý kytky, používá je různě lepí na obličej. Andrejko, řekni nám k tomu něco. Takže téma byla kytky, takže jsem se rozhodla, já mám ráda živé kytky, voňavé kytky, takže jsem chtěla na ten obličej něco nalepit a inspirovala jsem se teda, přiznávám, jednou vizážistkou z Instagramu, kde vlastně lepila taky různě takové kytky. Takže jsem se rozhodla pro jednu variantu, že bude na obočí a další varianta, že bude celkově na obličeji různě polepená. S tím, že jsem chtěla, aby se to trošku, ty barvičky byly neúplně navazující, ale trošku, aby každá jedna druhou podporovaly. Jo, vždycky růžová, tu žlutou. To je takový zajímavější. Díky. Tak díky, že jste se dívali na dnešní video. Kdyby vás zajímalo víc, můžete kouknout na můj Facebook nebo Instagram. A já se s váma pro dnešek loučím. Čau. Čau.